Přátelé, já tu práci nenávidím. Nicméně, hele, tady je kamera, manažer nás šmíruje, dívá se, co my tady děláme, tady je druhá kamera. A žádný zaměstnavatel ti nemůže vyhrožovat, že tě deportuje z Kanady a že přijdeš o víza. So when we're clocking out at 3:57, it's actually our time to leave. Yes, but my time to leave, how many times you go to the bathroom? That's my question. But that's a human right. Yeah, you go once. You go once. As women, what if we're on our period? It's Přátelé, kamarádi, já vás zdravím u tohoto videa. Toto video je na téma o mojí nejhorší pracovní zkušenosti, která se mi stala, a rozhodl jsem se na toto téma udělat video. Přátelé, hnedka na úvod vám chci říct tuto message. Za žádných okolností nepracujte ani nehledejte práci v hotelu Blackcomb Lodge, který se nachází ve Whistleru. V tomto videu zjistíte proč. Přátelé, já jsem 3 měsíce ve Vancouveru hledal IT práci, kterou jsem bohužel nenašel. Ty důvody jsem natočil do samostatného videa, které můžete vidět na mém kanále. Každopádně mě stejně vlastně v červnu 2023 končil nájem a já jsem se potřeboval rozhodnout, co dál. Já jsem prostě si říkal, hele, myslím si, že 3 měsíce jsou dostatečně dlouhá doba na to, abych zhodnotil, že tu práci v IT ve Vancouveru prostě nenajdu, alespoň ne pro tento rok, a tak jsem se rozhodl, že pojedu podle plánu B. A plán B byl prostě odjet do nějakého horského střediska, pracovat tam úplně v jináčím oboru, ale alespoň být prostě v horách, mít možnost protestovat prostě přírodu, která je v těch horských střediscích v Kanadě krásná, nádherná, a proto jsem prostě se díval na facebookové skupiny ve Whistleru, které jsou, a našel jsem, že Blackcomb Lodge hotel hledá člověka na housekeeping pozici. Nabízeli i ubytování, takže jsem vlastně ještě předtím, než mi ten nájem končil ve Vancouveru, tak jsem jel do Whistleru na otočku, tam jsem se byl na ten hotel podívat, vypadlo to celkem dobře, na první dobrou, tak jsem prostě tu práci vzal. V pátek 36. jsem přijel do Whistleru, kde jsem se ubytoval na hotelu Blackcomb Lodge, a hnedka jsem se vlastně seznámil s 2 Ukrajinkama, které tam pracovaly jako housekeeperky. Byly docela příjemné, byly v pohodě, takže jsem se s nima dal do řeči a zeptal jsem se, jak se jim na tom hotelu líbí, co říkají na tu práci tady, a jejich odpověď byla: no, tak práce je docela jako v pohodě, není to kdo ví co. A říkám, tak housekeeping, no, tak co by člověk čekal, že jo. A ještě mi řekli, no, manažer Benny je takový agresivní, občas jako řve po lidech, ale to si zvykneš. A já, hej, prostě moje reakce byla úplně jako co, jako, jak to myslíš, že řve po lidech a že je agresivní? A oni, no, my radši se o tom nechceme bavit, ještě se tak jako neznáme, to si uděláš obrázek sám, když tak. A já jenom, aha, ty vole, tak to jsem jako nějak nevěděl, tady toto. No, když jsem se s ním bavil já, tak byl docela v pohodě, nepřipadal mi, že by byl nějaký jako zvláštní nebo takhle, ale potom mi vlastně naskočila jedna situace, která se mi vlastně stala, když jsem jel z Whistleru zpátky do Vancouveru si zbalit věci. Tak vlastně já jsem si ještě díval na platové ohodnocení, protože Benny mi vlastně nabídl $19 na hodinu za housekeeping s tím, že normálně nabízí 18. A já potom jsem se ještě díval jakoby na skupinu ve Whistleru na další nějaké pracovní nabídky, a tam vlastně v rámci housekeepingu nabízeli nějakých $21, 22. A já jsem si říkal, zkusím mu ještě zavolat s tím, že bych to chtěl navýšit z těch 19 na 21. Víš co, jakože dokud neotevřeš pusu a neskusíš to, tak nevíš, třeba to zvedneš, jo. Takže jsem mu zavolal, no a hned měl takovou jako ostrou reakci, že hele, zapomeň, jako 19, takhle jsme se domluvili a zvyšovat to určitě nebudu. A takový jako ty, tady mám celou frontu lidí, kteří mi tady posílají životopis. Když to nevezmeš ty, tak to vezme kdokoliv jinačí, a pokud se ti to nelíbí, tak prostě vezmu někoho jinačího. Jsem si říkal pro sebe, no. Nejsem úplně v pozici, kde bych jako mohl vyjednávat, prostě končí mi 36. ubytování ve Vancouveru a prostě někde musím bydlet, že jo, pokud nechci skončit na ulici, někde v Kanadě. A tak jsem říkal, no tak dobrý, no, tak to vezmu a tak se uvidíme v pátek. Takže jsem vlastně v pátek přijel, ubytoval se, a vlastně 1.7. to byla sobota, jsem měl day off. A vlastně od 2. do 7. moje práce vypadala tak, jak vám to teďka vlastně ukážu na videu.
Teďka jdu tady s vozíkem, mám tady naplněné všechny ty ručníky, prostěradla a další věci. Čeká mě pokoj 1, 2, 3. Pokoj 1, 2, 3. Housekeeping. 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 Já mám čip. Bože. Tak. No a nějak takhle vypadá výchozí stav. Žádné líško, nic. Co lednička. OK. Dobrý, no. No tak jako bordel tady je, ale není to úplně nejhorší, takže jdeme na věc. Jdeme na věc, kde se to uklízet. Přátelé, takže takhle ve výsledku vypadá vyčištěný pokoj, předvečená postel, komplet, všechny prostěradla, poštáře, několik vrstev. Vyčištěný stoleček, a stejně tak tady tento stoleček, židle, odkladací prostor, kuchyně vyčištěná, vyčištěný tady ten obývací prostor, gauč uslaný, stoleček, další stoleček se židlí, dodané zásoby, kafe, kontrola, ledničky, nic není v myčce. Tady nebyl žádný odpad, takže tady jsem neměnil koš. Vysátý koberec, vyčištěná podlaha, koupelna, vypadá takhle, vyčištěné umyvadlo, dodané mídelka, nový face ručník, na ruce ručník, záchod a vyčištěná vana s ručníkama novýma. A tady je vlastně ručník na nohy, tady tento. Přátelé, já tu práci nenávidím, nenávidím, ty vole. Nechce se mi to dělat, je to nutné zlo, které prostě musím přežít. Hledám každý den prostě nějakou práci, jakoukoliv, ty vole. Jediné, co mě tady drží nad vodou, je to, že tady mám zatím ubytko ve Whistleru a to je fakt jako jediné, ty vole. Bože, to bude velký toto. Housekeeping. Já dělám něco, co vůbec nechci dělat. Na druhou stranu, když se potom jako podíváte tady do těch hor a to okolí, co tady prostě jsou ty jezera a kopce a příroda, je to prostě nádherný, jo. Nevím, co na to prostě říct, ale nějak musíš prostě přežít, nějak fungovat, nějak se jako rozhodnout. Ta práce není dobrá, je špatně placená, žádné benefity. Na druhou stranu prostě dostal jsem to ubytování hnedka. Pracuji tady bez smlouvy. Peníze pravděpodobně nedostanu, protože chci každým dnem odejít, prostě intenzivně každý den hledám práci, přátelé. Jsem tady jeden ze 7-8 lidí, co tady pracujou a prostě každý tady chce odejít a každý tady hledá práci a nechce tady v tomto hotelu zůstat. Přátelé, po 6 dnech jsem zjistil, jak to na tom hotelu funguje a Benny se začal po pár dnech, když jsem pracoval, začal se chovat prostě jako nepříjemně, až bych řekl nepřátelsky. A můžu vám říct, že se mi stalo něco, co se mi dlouho nestalo. A to je to, že jsem si k němu začal budovat fyzický odpor. A to tak, že když jsem ho viděl, tak se mi dělalo úplně úzko a úplně zle. Ale k té práci housekeepera tomu není potřeba snad nic dodat, jo. To je jako práce, kterou fakt jako nechceš dělat. A můžu vám říct jako jenom asi toto k tomu, jo. Po 6 dnech jsem úplně vyhořel a prostě jsem nebyl schopný tu práci dál dělat. Já jsem se úplně cítil zoufale. Říkal jsem si, co tady dělám, jako proč? Co vlastně bylo na hotelu všechno špatně a čeho já jsem byl sám svědkem? Přátelé, za prvé, manažer Benny měl hrubé, bezohledné chování, vyjadřoval své pocity a názory agresivním způsobem, na každý sebemenší problém reagoval prudce, chyběla mu schopnost se chovat v souladu s nějakými společenskými normami a vůbec neuměl zacházet s lidmi s nějakým respektem nebo ohledem. Absolutně žádné známky profesionality. Vůbec celá jeho verbální stránka byla toxická a nepříjemná a pokaždé, když mluvil, tak měl zvýšený hlas.
Na ubytování nebylo žádné soukromí, protože jsme tam měli 2 kamery, přes které nás manažer Benny špehoval, a to jsem viděl na vlastní oči. Měl na telefonu aplikaci, přes kterou se na tu danou kameru připojil a díval se, co zrovna děláme. Samozřejmě tohle to dělal i po celém hotelu a díval se, kde chodí hosté a tak dále, tak dále. Ale možná si říkáte, proč jsem v takovém ubytování bydlel. No, přátelé, já to tady jako v tomto videu nechci úplně do detailů rozpitlávat, ale můžu vám říct jednu věc. Sehnat vůbec vlastní pokoj ve Whistleru je velký problém, a když vám na zaměstnavatel nabídne ubytování, tak vlastně seš rád, že máš kde bydlet. Taková je ve Whistleru situace aktuálně. Za třetí, na ubytování nás bylo 7, což jsme pro hotel pracovali, a přátelé, na těch pokojích nešlo otevřít okno. Ono to prostě mechanicky nešlo, protože tam nebylo žádný otevírací mechanismus. A nebo ještě jinak, byly tam pokoje, kde tam to okno vůbec nebylo. Na ubytování jsme měli balkón, ale ten jsme měli zakázaný otevírat. Přátelé, asi si dokážete představit, jaký tam byl těžký vzduch a jak to tam krásně vonilo, když jsme třeba vařili. Problémy s ubytkem jsou takové, že máme tady teda jako stav, jako zaměstnanci ubytování, ale jsou tady nějaké místnosti, tady je jedna, každopádně tady ukážu, tady je druhá, tady je třetí, tam mám pokoj já a tam mají pokoj další holky. Nicméně, hele, tady je kamera, manažer nás šmíruje, dívá se, co my tady děláme, tady je druhá kamera. A manažera jsem už několikrát viděl, jak se tady dívá a kouká, co my tady děláme, a šmíruje, jo, takže ale v takovém prostředí prostě tady člověk jako žije. Jinak člověk by si řekl, že v těch pokojích je třeba klima, nebo že tam jdou otevřít okna. Nejdou, není tam klima, okna otevřít nejdou. Ukážu vám to, protože ty pokoje jsou úplně stejné všechny. Já teda mám trošku jako menší, tady je vlastně 2 postel. Tady otevřu záslonu a tady ty okna prostě nejdou otevřít, tam není žádný otevírák, je to prostě natvrdo dané, jo. Když jste teďka viděli, jak jsem procházel, že tady jsou otevřené dveře, ale tak ty otevřené dveře nemají být otevřené, ukážu. Protože náš manažer tam dal nápis, že se dveře otevírat nemůžou, na to já mu ale kašlu. A tady vždycky otevřu takhle na večer dveře, ať prostě tady máme nějaký vzduch, jako jo, protože tady je prostě horko a tady se nedá dýchat. Za čtvrté, byl jsem pravidelně svědkem toho, kdy Benny přišel například v 8 večer na naše ubytování, vešel bez klepání do nějakého pokoje a vyžadoval, aby mu někdo šel pomoct s nějakou prací na 15-20 minut. Přátelé, tato práce nebyla placená, a pokud si odmítl, například si se zdíval na film, nebo třeba si byl na mailu, volal si třeba s rodičema, no tak když si odmítl, tak si riskoval to, že další den na tebe byl nepříjemný, a nebo prostě ti začal vyhrožovat, že prostě tě vyhodí. Za páté, když jsem přijel na hotel, tak jsem zjistil, že si holky stěžovaly na to, že jim nepřišla výplata už 2 týdny. A každý den mi říkali, no čekáme na peníze, snad to přijde ten další den. A další den mi řekli, no snad to přijde ten další den, už jako potřebujeme zaplatit jídlo a tak dále. Další věc, kterou jsem zjistil, byla ta, že manažer Benny čas od času vytvářel meetingy, na kterých si vlastně pozval všechen personál a kde vlastně říkal nějaké body, co se v hotelu má a nemá dělat. A přátelé, tento meeting nebyl placený. Nebyl placený, prakticky si ve svém volném čase během svého dne musel poslouchat nějaké pracovní body, které se týkaly práce, to znamená hotelu. Za šesté, manažer Benny nutil své zaměstnance psát fejkové pozitivní recenze na svůj hotel na Google, aby se mu zlepšilo hodnocení. Přátelé, celá řada těch komentářů jsou nepravda. Ve skutečnosti hotel Blackcomb Lodge má celou řadu velice negativních recenzí a já jsem vybral, přátelé, jenom špičku ledovce, kterou vám tady chci ukázat, abyste pochopili, tohleto video není jenom o mně. Tohleto video je i o těch lidech, kteří vlastně mají vlastní zkušenosti a zážitky z pobytu na hotelu Blackcomb Lodge. Pojďme se na to společně podívat. This review is fake as the hotel manager forced me to write this back when I was an employee. This is the case for most of the 5* reviews, with all employees being forced to write one. Have a look at all the 1* reviews if you want to understand what staying at this hotel is really like.
The front desk were very helpful and my family felt very safe. The room was very spacious and clean. We enjoyed the balcony with amazing views of the mountains. The hotel is in a perfect location in the center of the village with a 2-minute walk to the gondola and restaurants, grocery store just outside. My wife and my kids loved the indoor pool, hot tub and sauna. My family and I will be back to this hotel and I 100% recommend to any families with children. Yes, beautiful indoor pool, hot tub and sauna. This is one of the worst experiences I've ever had. Benny, the manager, is completely incompetent and shouldn't be anywhere near the front desk. My girlfriend and I were staying May long when we had a major security issue when someone entered our unit at 2 a.m. on a Saturday night. We were beyond terrified by this and nothing was said to us about this incident until I questioned management. I will be going to the authorities about this as I want to see the surveillance footage of who entered our room unannounced, as Benny, the manager, does not care about our safety and completely downplayed the incident. What if my girlfriend traveled alone and was in the room alone? Please do no stay for your own safety. Doesn't matter location if you can't feel safe at night when you sleep. 0/10. Manager is an absolute joke. Not professional at all. Rooms are heavily outdated, terrible staff, disgustingly hot in the hallways/rooms. Do not stay here. My friend had his bachelor's party this weekend at Whistler, and for 9 guys, he accidentally booked only for 7, while me and another friend weren't on the list. So we decided to book a room for 2 on spot. While we are waiting for the booking for 2 to happen, he tells another customer, "Oh, you know these Punjabis always say 2 people and then they bring more." I heard it, so when I confronted him, he says, "Oh, I wasn't talking about you." I am completely shook by this behavior by this staff. There were other Punjabi people in the lobby as well at the same time. I am not even Punjabi, but the blatant racism was something I could not tolerate. When I confronted the man at the desk about it, he told me he would not book me into the hotel and asked me to leave. Benny, the Italian worker at the front desk, needs to be fired. Needless to say, we decided to not go with this hotel. As someone who works in tourism and who also used to live in Whistler, I am greatly saddened by this experience. When I arrived, the owner was yelling at guests who were entering the hotel to ask them for the names to ensure they were staying at the hotel. He was terrifying guests. Everyone was so uncomfortable. I'm not sure why he chose to get into this business, as it seemed like he was very angry and unhappy. At the end of our stay, we were transferring some things to their car from our van and he came running out yelling and screaming and swearing at him to move his vehicle. I have never seen anything like this in my 15 years in hospitality. It's unfortunate that you pay $600 for one night and the experience was completely ruined by one person. I would say, choose another hotel if you are planning a stay in Whistler and want to have an enjoyable stay. Be warned, a horrible excuse of a human being runs this hotel. I'd think twice before bringing your children or anyone you love for that matter, as they will gouge you financially every step of the way in the most unfriendly manner possible. I was almost worried we were going to get charged for breathing oxygen in the building. 0 courtesy. You can see the fake 5-star reviews the owner is giving themselves. Just look at the bot accounts, with their only review being this place with a generic name and no profile photo. Extremely rude and unprofessional, as he insults guests by calling them names as well and walks around in his pajamas. Good luck if you choose to stay here. And you'd think they'd have the decency to leave you with clean sheets. Unreal. Worst experience I have ever had at a hotel, and I am generally a very tolerable person. The manager is constantly watching and questioning guests and makes you feel like you are being spied upon during your whole stay. It makes for an extremely uncomfortable and stressful stay. Something I have never experienced at any other stay in Whistler before. The manager swore, yelled, and was physically intimidating by slamming tables and pointing in my face when having a discussion about registering guests. When he swore at my friend, I responded by saying, "I do not appreciate you speaking to my friend like that," at which point he started yelling at me for disrespecting him. The only disrespect in this conversation came from the manager, as I did not raise my tone nor use any inappropriate language. The hotel manager uses excuses like fire code and insurance policies to justify everything. However, when I asked him to explain how these were issues in our case, there was no clear explanation. Instead, he asked me to read aloud a portion of his policy to him, and when I pointed out that there was nothing according to his claim, his response was, "Well, it should." The next day he again berated me about one of my guests leaving at 1 a.m. He had hurt himself and decided to leave early.
He claimed that my guest was leaving after checkout, although I had paid for the room until the day after for 5 people and at that point was only myself and 2 others. It made absolutely no sense since no one was checking out. However, when I tried to explain this, he again yelled at me and said I was disrespecting him. All in all, worst stay I have ever had at any hotel anywhere in the world, and definitely not the experience I would expect at a premium location like Whistler. In addition, I found a clearly dirty, used plate in the cupboards and everything was quite dirty. However, that was the least of my concerns during this trip. Přátelé, takhle na závěr recenzí jsem si pro vás připravil takovou třešničku, protože teďka uvidíte recenzi hosta, po kterém jsem já osobně uklízel ten pokoj. Tento host, přátelé, dostal výhružný dopis na své auto od našeho manažera. Vy to uvidíte nejen z toho pohledu toho hosta, ale vy to uvidíte i vlastně z toho pohledu, jak ten pokoj potom vypadá, když po takovém hostovi uklízíš a co vlastně dostal za výhružný dopis. Stay away from this hotel. Please read all the negative reviews before booking. We did not enjoy our stay. From the myriad of signs on the front doors spouting rules, to the unfriendly front desk staff who were mostly concerned with educating guests on the rules, and the dated carpets and furnishings in the room that had no water pressure and no air conditioning, we did not find much to enjoy. To top it off, the general manager took time out of his day to write a rude and profane note to post on our car and to yell at us in the morning. His utter lack of professionalism was shocking. I do not know how a person with his attitude is allowed to continue to run a hotel. This hotel property has 0 hospitality, 0 professionalism, and 0 maintenance in the guest rooms. Teďka jsem vešel do tady toho jednoho pokoje, který tady teďka musím uklidit. Je tady bordel jako v tanku. Ale dobře, jo, hele, tohleto napsal náš manažer, to je jeho písmo na auto tohoto hosta, který tady bydlel, nevím jak dlouho. A tady ten host prostě ty papíry si tady vzal do toho pokoje a tady je prostě kousek úryvku z toho, co mu ten náš manažer toho hotelu, který je prostě o ně blázen, o ně chaotický, to je to, s manažerstvím to nemá nic společného, ten člověk prostě v lidu nadával. A jsou tady další věci, které teďka jako v tom videu říkat nebudu, ale ty 5 let dívej na to, jo. This is not free parking, this is private property, this is a hotel guest parking and gatehouse. Next time you will be towed from this parking as you park in front of say reserve parking. What's your common sense? There is nothing free in the Whistler, so next time we will tow your car. There is parking garage next there in front of you. Because you are cheap, teďka nevím, co to jako je. The tow is $200. Move your car from you. There is not a parking spot, motherfucker. You are blocking dog, asshole. Ale tohle to prostě dostal ten host, když tady prostě bydlel na svoje auto od našeho manažera, vole. Hej, je to prostě masakr, pojďme se podívat nahoru, jo. Když už tady jsem, tak samozřejmě, když jako ten host má takové zkušenosti a ty recenze na tom Google, to je masakr ty pytle. Tak se podívej, jak potom ti hosté nechávají ty věci po sobě. Jako, co na to chceš říct? Ale co na to chceš říct? Protože jsem na hotelu Blackcomb Lodge nepracoval sám, ale i s ostatními lidmi, se kterými jsem mimochodem i v kontaktu, tedy s většinou z nich, tak jsem se jí zeptal, zda by chtěli do tohoto videa jako říct nějaký vlastní příspěvek nebo nahrávku. No většina řekla, že raději ne. Každopádně jedna holčina mi řekla, že mi napíše na papír, co za ní všechno bylo špatně a že mi ten papír vyfotí a chce, abych sem to do tohoto videa ukázal. Tak tady to máte. Using cameras to spy on staff. Discrimination, such as, your English is not good enough. Racist remarks. Hidden fee of $30 every 2 weeks for utilities. Incident of yelling in face on the 1st of July, 2nd floor, outside the elevator. Entering staff housing without knocking, repeatedly, and yelling at staff outside of paid hours. Uncompensated staff meetings. Requesting staff to perform unpaid tasks outside of working hours. Inappropriate comments, like telling a staff member she will find a husband if she can cook. Lack of bathroom, toilet facilities. Coercing staff to create fake reviews. Jak tento příběh pokračuje? Bylo 7. července, to byl pátek, já už jsem měl hotovou po práci a byl jsem hotový, prostě fakt unavený, vyhořelý, bez života a teďka jsem byl na počítači a byl jsem v obýváku, sedím takhle u stolu a prostě hledám jakoukoliv
práci, jen prostě vypadnout z tohoto hotelu a jsem si říkal, co budu dělat, nebo co mám dělat. Nikoho tady nemám, nikoho tady neznám, prostě nikdo ti nepomůže. A teďka najednou já jsem takhle seděl u toho stolu, nedíval jsem se ani doprava, ani doleva a najednou za mnou se, přátelé, ozvalo ahoj. A já jsem si říkal, co? Kdo? Já jsem se takhle otočil a za mnou stála Lída, která právě teďka vstupuje do tohoto příběhu. A já jsem tak jako se něj otočil, teďka jsem se jako díval, kdo to je, toho člověka jsem nikdy v životě neviděl, prostě taková jako mladá holka, pěkná. Já říkám ahoj a ona čau, jak se máš, jak se ti tady líbí v tom hotelu? A já říkám, no, kdo jsi? Já jsem byl úplně v šoku. A ona, no já jsem Lída. A kdo jsi ty? Já jsem říkal, no já jsem Honza. A ona, máš tady jako nějaký problém, nebo vypadáš nějak jako zaraženě? A říkám, hele víš co, půjdeme na pivo a já ti řeknu všechno, co tady o tomhletom zaměstnavateli vím a uvidíme, co na to řekneš. Hele, přátelé, šli jsme prostě na pivo, pokecali jsme na pár hodin, Lída byla brutálně v šoku, její výraz asi nezapomenu hodně dlouho. Řekl jsem jí všechno, co jste do této chvíle viděli v tomto videu a Lída se vlastně rozhodla, že odejde, co nejdřív to půjde. Nicméně jsme se domluvili, že budeme společně spolupracovat, budeme si krýt záda, to už nějak půjde, prostě nějak to vymyslíme. V sobotu 8. července jsme oba dva s Lídou měli day off, to znamená, že jsme měli čas a prostor najít ubytování a práci, bohužel jsme nenašli vůbec nic. A vlastně já jsem se tak jako ptal Lídy, co budeme dělat, ale tak jako chceme ještě dneska odejít nebo ne. A Lída mi říká, hele, máme tady jednu takovou možnost a to je vlastně přes kamaráda přespat v jednom hotelu tady ve Whistleru ze sobotu na neděli. A zrovna v tu chvíli, přátelé, přišla SMS-ka, takhle, od manažera Bennyho a v té SMS se stálo, že povinně v neděli o 9:30 ráno je staff meeting, kde nám teda asi řekne něco ohledně hotelu, co děláme špatně, nevím, jo. Takže jsem Lídě říkal, hele, chceš tam jít se mnou? A Lída mi říká, ne, hele, stačilo mi, já se dneska balím, beru si kufry a jdu dopryč. S tím člověkem nechci nic společného. A já jsem si tak pro sebe říkal, tyjo, jako já prostě na jednu stranu by to bylo fajn takhle z toho hotelu jako zdrhnout, na druhou stranu jsem si uvědomil, že já prostě toho člověka chci konfrontovat. Po tom všem, co jsem zažil, jaké pocity jsem v sobě držel, prostě musí být někdo, kdo mu řekne, že to je naprostý kretén. A já jsem, přátelé, přespal další noc v tom hotelu Blackham Lodge. Příběh pokračuje dále, pojďme se na to společně podívat. Přátelé, je sobota, je 8:30 večer. Lído, kam se chystáš? A proč? Takže je skoro 9 hodin. Kam teďka máš namířeno, do jakého hotelu? Fairmont, OK. Který je asi 200, 300, 400 metrů od nás? Něco jako 13 minut, 12 minut. Jasný. Lidi, kam to jdem? Po tom, co jsem lidi pomohl s kuframa, jsem se vrátil zpátky na hotel Blackham Lodge, kde už čekal na recepci Benny, který byl viditelně velice naštvaný a začal se mě vyptávat, kde je Lída. Slyšel jsem, že utekla z hotelu. Jak je možné, že mi nic neřekla? Já mu říkám, hele, o tom nic nevím, nemůžu ti pomoct. A on, hele, já udělám úplně všechno pro to, aby ji deportovali z Kanady. Já zavolám všem právníkům a ona přijde o víza. Já vám tady ukážu, kdo je tady šéf. A já jsem tam tak stál a říkám mu, hele, sorry, to není můj problém a normálně jsem odešel. Každopádně vám, přátelé, chci říct, že tohle je jako hodně přes čáru a žádný zaměstnavatel ti nemůže vyhrožovat, že tě deportuje z Kanady a že přijdeš o víza. Tohle je potřeba, aby tady zaznělo v tomto videu, protože to je jako velice závažné. Tady tohleto vyhrožování si nikdo nemůže dovolit. Je 9. července, 8 hodin ráno, já mám zbaleno a přátelé, dneska nevím, kde budu bydlet, nevím, kde budu spát, nemám žádnou práci, ale prostě musím z toho hotelu tady odsud odejít. Dneska o 9:30 bude ještě staff meeting, na ten meeting půjdu
a řeknu mu přesně, co si o tom člověku myslím. Vezmu si tady svoje věci a půjdu prostě na ulici. You come into the. What do you want me to know? Can you fix that time? Yeah, we're gonna. Which I. How many? Hold on. How many minutes? How many minutes is off? You guys know? 5, I think. 3. 5 minutes. Yeah. Yes. So when we're clocking out at 3:57, it's actually our time to leave. yes, but my time to leave. How many times you go to the bathroom? That's my question. But that's a human right. Yeah, you go Be once. able to No, to you the go bathroom. once. As women, what if we're on our period? It's my time too. You have once. You know, you can call government. That's crazy. Any job I've Can worked you in my stop life, yelling I at can us? go to the toilet at any time. I'm just talking. I'm not yelling. Yeah, you are yelling. Okay, You just raise your voice Yeah, on okay, us. 1 second. So now, when we finish meeting, you say, "I want to talk to you." Okay? We will definitely I've talk. never in my life So- heard anyone say so you can you- only go to the bathroom You go when only. you work Listen, 8 hours. hotels give you only once. I don't think that's true. But I worked for hotels all my life. If I go to the bathroom, I have to tell the manager all the time. You know, Yeah, you know, that's what- fair you know what they enough. tell me But we seriously? You know can't what they just tell go me? one time You know to what the they tell me toilet in 8 seriously? One hours. time I was sick. It says, "But As if you're women sick, as stay well, home." if we're... I can go to toilet whenever I want. Huh? You will not tell me how many times per day I can go Okay, to can toilet. I talk to you privately, please? Before, can I talk to you privately about that? Because your last day is today. Okay, so you've been fired today. You've been let go. So you can release yourself, please. No, I'm not. I'm still speaking to you. Yeah. I would like to know if we will be paid for the time in this meeting. Yes. That is a lie. Yes? You want me to pay? Then you have. Then I For want this when you, meeting. excuse me. When you leave from here, I'm not here to argue with you. Okay? I'm not here to argue. Call Have me you outside my ever hotel. seen the reviews on this hotel? I don't care about the reviews. The reviews that this way would be. The reviews about this hotel because they want to cheat. And I You make are a- blaming people, yelling at them, not only just us, but you treat guests as well like this way. I wonder when you start behaving yourself, because you have no idea how to be a welcome manager. No, let me talk to you first, right? You work for me? I'm not working with you because I don't have a contract with you. I know that. I know that. That's And you know very well. And I am working here for free. I know I will not get any money. No, you won't get your money. We don't do that. So you jump to conclusion. That's why I say you stay here. I'm going to give you the paper to fill out. I'll pay you, but today it's the last day. Of course, Yeah. I am leaving. My luggage is already packed. Yeah, you pack your stuff and leave. And you come with me to fill up your papers. I'll pay you. But you got to pay the rent too. Okay? I don't want your money. That's it. You pay the rent. And I'm going to pay you. That's all. This is the check. Thank you. And fuck you. Andy crawled to freedom through 500 yards of shit-smelling foulness I can't even imagine. Přátelé, mám perfektní náladu. Sice tady teďka mám kufr, nevím, kde dneska budu bydlet, ale řekl jsem, co jsem chtěl, řekl jsem mu to do očí, co si o něm myslím. Prostě jdeme najít nějakou větší práci. Takový je život. Je potřeba říkat ne, je potřeba se bránit a takhle nějak to má vypadat, přátelé. V neděli ve 12 hodin jsme se s Lídou sešli v jedné kavárně, odkud jsme hledali hotel, na kterém budeme bydlet, alespoň z neděle na pondělí. A asi po hodině hledání nám zavolali ze St. Fresh Marketu s tím, že nás berou, protože ještě předtím, než jsme z toho hotelu odešli, tak jsme velice intenzivně rozesílali životopisy úplně všude. A v neděli v 1 hodinu odpoledne v té kavárně, když jsme tam měli ty kufry vedle sebe a nevěděli jsme, kde budeme bydlet, co se bude dít, tak nám právě zavolali ze St. Fresh Marketu, že máme práci a pokud to vezmeme, tak od pondělí máme i ubytování. A přátelé, já nedokážu do tohoto videa popsat, jak šťastný jsem byl,
že máme kde bydlet, že to dobře dopadlo a jak to pokračuje dál, uvidíte dále. Tak, přátelé, my vás zdravíme. A my jsme teďka právě asi 10 minut zpátky přijeli na naše nové ubytování. A takhle v krátkosti bychom vám ho chtěli ukázat. Pojďte s námi. Tak to vypadá náš dům. Okolí vlevo vypadá takto. Okolí vpravo vypadá takto. A pojďme se podívat, jak to vypadá teda uvnitř. Teďka jdeme po schodech. Bydlíme v prvním patře. Poplnila jsem. Tady je předsíň, ano. Tak. Tady společný prostory. Ano. Couch, televize. Počkej, vydrž, couch, televize. Místo na laptop. Na relax. Tady máme kuchyni. Ledničku. Je to tady moc pěkné. Tady nám dokonce naši spolubydlíci nechali dopis, kde se jaksi omlouvají za to, že tady nechali nepořádek, který já teda osobně vůbec nevnímám, ale je to prostě hrozně milé, opravdu, že prostě nám tady nechali dopis, rozumíš? No a teďka, přátelé, tento výhled, kde máme tady takový balkón, prostě paráda. Perfektní, že? Ještě se přineseme židle, jasně. Máme i garáž pro sebe. Pokojík Hanzika. Tak, tady vlastně budu sdílet společnou místnost vlastně s Duncanem, který pracuje vlastně ve stejné práci jako my dva. Tady já budu s Megan, s Kanaděnkou. Tak. Čistý, srovnaný. Jo. A jako jsme strašně spokojení, opravdu se nám to tak líbí. Tady je koupelna a to je takhle pro vás zatím vše. Takže čau. And if guys, if it's just very simple, very nice, and I'm not. Please stay with me. But if you want to go, please go. There is other hotels. They give you accommodation. Go and find out for yourself. I have about 10 people came back to want to work. I says no. This is a family place. We work together like this guy with the attitude. he come from, like us, we all come from other countries, and he got an opportunity in room, and you see how they behave, right? Well, go to the real world. You find out. So if he said that to me outside, I would rip his hat off, but I can do it from my workers. He said that outside, and it's not over. I hope he come back for his thing. Benny, you are right, it's not over. I reported you to Canadian Ministry of Labour and I firmly believe they shut down your Blackcomb Lodge Hotel.